Tak občerstvení, kde je hlavně. A jo, no, máme taky udělaný vozejka, on je těžší než mašina. Prodali Javi. Ne, my teď máme letní model. Cabrio. Cabrio. Šale, to tak jsme přijeli s tímhle, ale autobus jsem ještě nevím. Kdo přijel? Poďárně dnes, pana Vypovec, pozor! Vyrovnat! Pášení, hej! Závodnice a závodníci, dovolte mi, abych vás přivítal jménem. Jsou v přilehlým kulturním domě, tamhle po schodech nahoru, považovat za zahájený. Ještě vám řekne pár. Ne, já jsem kratší vidět, že jsme tu vyskali. 16. Nazdar Jirko, tak kolik tam zmačkneš? No to záleží, jak se soutěžící družstva ukážou. Jaký bude sponzorský dar, jo? Pro nás není problém udělat jakýkoliv čas. Někdo nechce vyhrát, někdo chce, že jo, to, jak se to udělá? Hej, Fando, dělej! Tak Láďo, jak máte natrénováno? Natrénováno je, no, uvidíme, jak to vidí. Jsou nervózní. To je to první akce, víš? Čím starší, tím jsou víc nervózní. Thank you.
máš, vole? Tak první dojmy. Číslo 9. První dojmy. Hrozný. Kdo to kam nedotáhl? Já nevím, bez Bčkama tam něco udělali, nechali to na platě, nebo ale jim Bčka nedostáhli, jo. Až tam, až když jsem přihlásil, když jsem si říkal, že je to 4 hodiny. Korem to návrh. Pojď to tamhle, Petře. Já tam mám asi tam chtěl nějakej. Tak Fando, jak se ti to líbilo? Pěkný, ale nešla voda, nevím proč. Netlačila nějaký? Chtěli, nemají náčí, chtěl jsem, aby se zkusila druhá stříkačka, nestihl se to. Máte novou stříkačku? No, nemáme novou, ale no, máme. Co dělanou? Ale nemáme předánou, ale no, upravila se, protože nám nechtěla chytat, že když jsme tady chodili. No. Není čas, protože se nesejdou tak, aby to mohli vyskoušet, která se nejde. Nepletný pokus. Číslo 5, Bilovice. A jen.
Thank you.
Dobrý gulášek. ...26,79, třetí Úmyslovice, 26,80, čtvrtý Pňov, 28,50, další pořadí, pátý Klipec, šestý Hrnetice A, sedmý Kamenec Boží, osmá Sacka, devátý Slovek, desátý Hrnetice B, jedenáctý Zavadilka, dvanáctý Opolánky, třináctý Sány, čtrnáctý Nymburk, patnáctý Milovice, šestnáctý Dymokury, sedmnáctý Kluk, osmnáctý Kovanice a devatenáctý Velké Zboží. Do Nymburka na soutěž na okresní kolo a polapský pohár. A doufám, že se dneska nikomu nic nestalo, žádný zranění jsme neměli hlášený. Takže vám děkuju za účast. Chtěl bych za dnešního počasí poděkovat taky všem rozhodčím, kteří se tady dneska zúčastnili a odmávali to, odpískali s vámi. Jelikož jsme ho poslali pro šampaňský do sklepa, tak možná, že jsem držel tam. Pokud vydržíte první tři velitelé, druhý jste...